chci říct, že Ústí bylo opravdu nejlepší. Ústí, děkuji moc krát! Strašně moc bych se nás tady poprosil o tu věc. Je to dost taková provařená věc a hrozně hezky to vypadá. Jestli máte všichni, co máte mobil, zapalovač, cokoliv, co svítí, oči člověk, můžete to dát takhle na hlavu, abychom viděli, co bude se dělat. Ale můžu si zapalovač, nebo to je úplně všichni. Ale ještě vás prosím, tam vytáhnete ty baterky, všechno, co máte. Já myslím, že Ústí moc lidí mobily nemá. To jsou Vánoce. Poslední písnička. Prosím, pojďte si zaspívat s náma, jmenuje se Hvězdář. Yeah.
Vánoční, UDG. Přesně tak, děkujeme za krásný zážitek.